Vítejte u zpráv z Litoměřicka s datem 22. března. Loď Porta Bohemica vypluje poprvé 1. dubna. Litoměřický plavecký stadion hostil závody mentálně handicapovaných. Technické služby uklízí ve městech po zimě. Na Litoměřickém hradě proběhne jaroslavení. Na gymnázium se vrátili vyhození učitelé. Labská paroplavební schválila s konečnou platností jízdní řád na letošní sezónu plaveb Porty Bohemiky 1. Oproti minulému roku doznal určitý změn. Loď například nebude nadále plout v tak častých intervalech na trase z Roudnice do Počápel, a to z důvodu malého zájmu cestujících. Přibudou naopak speciální okružní plavby. To rozšíření se bude týkat kratších okružních plaveb směr Porta Bohemica, Píšťanské jezero a zpět do Litoměřic. Takže to je víceméně navíc to, co bylo Labskou paroplavební schváleno oproti loňskému roku. Také letos chce Porta Bohemica 1 lákat pasažéry nejen na krásy polabské krajiny, ale také na pestrý program pro děti i dospělé. Připravujeme tady pokračování přepadení Piráty z Labibiku. A pokračujeme samozřejmě i v hudebních parnicích každý pátek od 20 hodin, vlastně od června do konce srpna. A připravujeme ještě další dětské pořady, které chceme tady na lodi při plavbě nebo i při pivovarném parníku pořádat. 12. mistrovství Ústeckého kraje v plavání handicapovaných hostil Litoměřický plavecký bazén. Přes 100 závodníků z různých zařízení celého Ústeckého kraje soutěžil ve všech věkových kategoriích od mladších žáků přes starší. Plavali muži i ženy a dále se závodníci dělili do kategorií podle stupně mentálního postižení. Jedná se o postupovou soutěž za měsíc s nejlepšími. Setkáme v Liberci, kde se koná mistrovství České republiky, a tam právě z dnešního závodu budou postupovat podle dosažených časů ti nejlepší z jednotlivých sportovních klubů. Závodníci z Litoměřicka sice letos nepatří k úplným favoritům na první republikové příčky, ale i tak mají za sebou již řadu skvělých úspěchů. Sportovní klub Parta Litoměřicko pro ně připravuje mnoho podobných sportovních soutěží. Příští týden se koná soutěž o nejrychlejšího bruslaře v Litoměřicích, nové aréně Kalich. Tak tam se s nejlepšími závodníky opět můžeme setkat a za měsíc probíhá regionální přebor Ústeckého kraje Malé Kopané. To se bude konat v Prsedicích.